Ahoj děti, jsme na straně označené z 1. Čeká nás třetí cvičení. Prosím, zadání. Děkuji. Přečti sloupce. Máme číst sloupce nových slabik, kde máme nové písmeno Z. Naučíme se to prostřednictvím motýla. Motýl Z. Dejte si ho do pusy. Z. A letíme. Za. Ze. Zi. Zo. Zu. Zi. Pozor, kytičky se nám protáhly. Zí. Zí. Ano, ozve se stejná slabika, i když je to měkké nebo tvrdé i. Za. Zů. Zo. Ze. Výborně. Tak, vrátíme se do cvičení a čteme sloupce společně. Jdeme na to. Za. Ze. Zo. Zů. Druhý sloupeček. Zi. Za. Ze. Zí. A poslední, žlutý. Zu. Zí. Zo. Zi. Tak, prosím, přerušte video a cvičení přečtěte samostatně. Vraťte se, slabiky budeme ještě procvičovat. Děkuji. Tak jdeme na to procvičení. Za. Ze. Zo. Zu. Zi. Za. Ze. Zí. Zu. Zí. Zo. Zi. Výborně. Výborně. No a přidáme ještě probrané slabiky. Tak pozor, budu si pouze vybírat. A dávejte pozor také na změny, které udělám. Za. Ja. Va. Změna. Pe. Ne. Ve. No. Udělal jsem změnu. Zo. Po. Ju. Zu. Vu. Ji. Pi.
Li. Va. Na. Pa. Ze. Ve. Je. Vo. Po. Zo. Vů. Jů. Pů. Zí. Mí. Pí. Výborně, důkladně procvičeno. No a na závěr celé cvičení, ale malými písmeny napsáno. A nebudeme číst sloupce, ale budeme číst řádky. Jdeme na to. Za, zi, zu. Ze, za, zí. Zo, ze. Zo, zů, zí, zi. Děkuji, že jste vydrželi až do této chvíle, protože jste si perfektně procvičili čtení slabik.